Zdravím a vítám vás u zhlédnutí videa. Tady v misce mám připravená 4 stehná kuřecí. Je to něco maličko přes kilo. Kilo a půl nakrájených brambor na slabší plátky. A budu si připravovat gratiny se stehny. Mám tady připraveno tadyto koření K Classic, sůl, 1/4 litru, 31% smetany. Já jsem koupila jihočeskou, trvanlivou. A tady v misce malé mám nastrouháno 10 deka ajdamu. Stehna si otočím. A využiji toho koření grilovacího K Classic a ze spoda si ty stehna lehce okořením. Chci, abych měla to koření pouze ze spodu, aby se mi nahoře nepřipékalo. Takže se budu snažit, abych ho měla jen dole na těch stehnech. Takhle připravený, když to mám okořeněný, vemu si zapékací mísu, kam se mi ty stehna vejdou a naskládám si ty stehna do té mísy. Když mám stehna takhle naskládaná, vemu si sůl, z vrchu si je osolím podle potřeby. A odložím, nechám je zatím stranou. Budu je dávat do trouby společně s těmi gratinovanými brambory nebo s těmi gratiny. Vemu si druhou zapékací mísu, kam si vysypu část nakrájených brambor na plátky. Udělám si spodek, základ. Využiji toho grilovacího koření. Brambory si posypu z vrchu. Trošku, opravdu malinko, protože v tom koření je sůl, tak si je maličko osolím. Přidám si nastrouhaný sýr. Jen trošku. Opět si dám brambory. Opět je naskládám, abych měla zase zakrytý ten sýr. Opět posypu kořením. Kdo chce, může si přidat trošku muškátového nastrouhaného květu nebo oříšku. To už na každém záleží, že jo, co má rád. Opět si to posypu troškou sýra nastrouhaného a brambory. Naskládám. Lehce přimáčknu, tím si to i srovnám ty kraje trošku. Opět posypu kořením. Není to nic složitého, je to rychlý oběd, jednoduchý a u nás teda velmi chutný.
trošku přisolím. Nechci právě moc, takže jsem jedno solení vynechala. Zbytek sýru navrch. Vemu si čtvrt litru té smetany a tou si to zaleji. Společně s kuřetem se mi to vejde do trouby, kterou mám předehřátou na 200 stupňů a dám péct na hodinu do trouby. Takhle, jak to mám, tak přesně mi to vychází do trouby, kam se mi vejde jak kuře, tak i ty gratiny. A dám na 200 stupňů péct na hodinu a půl. Po hodině jsem brambory vyndala z trouby, ty jsou dopečené, měkké. Kuře nebo ty stehna jsem tam nechala ještě na půl hodiny, aby se dopekly, aby měly tu správnou kurčičku. Jakmile se dopečou, mám hotovo. No a tady mám závěrečnou porci gratiny se stehny. Za stehna jsem dávala 90 korun. Byly 4, bylo to něco maličko přes kilo, ani ne 10 deka. Dozdobila jsem malými rajčátky nakrájenými a nasekala jsem si listovou petrželku a tím jsem si to jen posypala na ozdobu a samozřejmě taky trošičku na chuť. Je to velmi dobré, chutné a myslím si, že i rychlé. Takže se s vámi loučím a ještě jsem vám zapomněla říct, celková částka za ty 4 porce, celkem velké porce, 156 korun. Dohromady jsem počítala, ale je to velmi dobře připravený oběd a hlavně chutný. Loučím se s vámi, mějte se hezky a mějte se dobře.